Třetí květnovou sobotu se rodiče a nejbližší příbuzní sešli v sále obecního úřadu, aby společně přivítali nové občany Petrovicu Karviné. Bylo celkem pozváno 11 dětí, byly pozvány maminky, kde se děti narodily od listopadu do března. Přijalo nakonec 7 maminek toto pozvání, měli jsme 5 holčiček a 2 chlapce. Po celou dobu hrála živá hudba a skvělou atmosféru doplnili i děti z místní mateřské školy, které přítomným maminkám, ale i tatínkům přednesly básničky. Tátové a mámy, zpívejte si s námi, kdybychom si nespívali, to by dobré nebylo. Poté již nic nebránilo slavnostnímu aktu. Nové občánky společně s jejich rodiči a nejbližšími příbuznými pak slavnostním projevem přivítal starosta obce Marian Lebědík. Zatímco byly děti slavnostně pohoupány v obecní kolípce, rodiče se podepsali do pamětní knihy Petrovicu Karviné a od obce dostali malý praktický dárek pro nejmenší. Maminky jako pozornost dostávají kytičku od pana starosty, pamětní list, který si můžou použít do albumu, a dostávají přikrývku pro děti. Tato událost je vždy plná lásky, něhy a radosti a ani tentokrát tomu nebylo jinak. Co bych popřála děťátku? Ať se má hodně, ať je hodně šťastné, ať má všechno, po čem touží nebo bude toužit. Ať je zdravoučké hlavně. Je zdravý, protože to je nejdůležitější. Hodně štěstí, zdraví, ale hlavně to zdraví a štěstí, no. Hodně štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Tak hlavně, aby byl zdravý, aby byl šťastný, aby měl kolem sebe plno lidí, kteří ho mají rádi. Hlavně, aby bylo zdravé. Přece v dnešní době nejdůležitější. Novým občánkům Petrovic i my přejeme mnoho zdraví, štěstí, lásky a životních úspěchů. Z Petrovicu Karviné, Eva Ilková.